Servus a vítejte. Já to asi nedohraju. Ani na nejlehčí obtížnost. No, to jsme to dopracovali, respektive to já jsem to dopracoval. Mimochodem, tady mám plno, tady mi schází 300, tady mám plno. Tady máme, počkat, 124, jo, počkat, to jsou tyhle ty, že jo? Jo, takže tam nic. A tady možná bych mohl... Tady asi nikoho nenajdu, nebo respektive nenajdu stejný ty. Ani boat, nechci tady trade. To by stejně bylo málo, asi myslím. Tak, tady, kde jsem to našel, ty vole? Tak, tady nic, no, tak říkám, tady by bylo strašně málo. Ne, necháme to bejt, zkusíme sejmout toho pošuka a ten je tady. Jdeme teda do tý... No tak, vlítně tam. Nic, dva tam ty by byly dobrý. Nope. Tady taky nic, že ne? Nope. Jo, i když... On má tuhle. Tak pozor. Do prčic, zase nic. No, nevadí. Kde je ten... Kde je ta věž, vole? Aha, kde je ta věž, vole? Tower, Telion... Ty vole? Je to... Ne. Magic Garden. Co? Tak kurva... Už vím, možná teda. Ale to není tudy, to je... Co? Co jsem získal? Počkat, ty mi dáš něco? Ty vole, 5 démonů. Nechci, tak. Tady někde by to mělo být a po případě, jo, tady to je ono. Mirror Tower, jo, jasný, vidni tam. A teď konc. A co je? Počkat, co je tady, ty vole, tady něco? Tam jsem ho sejmul, ne? Jo, tady nic není. Dobrý, takhle, zkusíme to. A pokud mi to nevíde, tak jsem v prdeli. No, v každém případě jsem asi... Kde seš ty pošuku? Kde seš ty zrádnej šmejde? No tak ale vlí... Já se z toho pobleju. Hele, blbečku, sorry. Nemám jinou možnost, kámo. Tak. Tak seš kokot, vole. Ty ve 3000, ty píčo. Že 800. To si děláš prdel, vole. Nevadí. Já ho sejmu ho. Tak, pojď, blbečku. Ten už se nasral, ale já potřebuji co nejblíž k němu. Takže takhle. Tak, to samý. Jo, jdeme sem. I když... Měl pak jenom dvě, takže radši sem. Ty debile, vole, vyjebane. To ses ale úplně posral, vole.
4000 a vezme mu to ty vole takovejhle ždibíček, ty vole. Tak, tady nevím, kolik jsem mu vzal, ty vole, tady 600 jenom. No, říkám, tady ten jde do hajzlu. Takže takhle. 600, no tak to je hovnu. To je mi hovnu. Tak to dáme normálně. 700, pěkný, do prčic. To se ještě nedostane, já se poseru, vole, já jsem kokot. Ty piču, jak tohle to mám udělat, vole. Vy jste se úplně posrali. Vy jste se ale úplně posrali, vole. Tak to nemám šanci, ty vole, nikdy v životě udělat, vole, tohleto. Tak to nedám ani ho. Ty piču, já jsem mu vzal. To jste se úplně posrali, vole. Jak tohle to mám udělat, do prdele, vole. Tak moment, takže tohle to jsou ty, tady to, ty vole, nevím, tady to je píčovina. Tady to taky, Elon. Get the tool, master. I Montero, takže musím Montero, OK. Tak jako tady toho zkusím. Počkat. Main quest. Ty vole, no, to je to samý, vole. Reha. Ale zkusím ho taky. Jack, Nameless Island. Počkat, já musím... Počkat, the statue, assemble, all, nameless island. Takže moment. Message, return to the zombies, nameless, a grimoire, nameless. Takže počkat. Takže za prvý, Elon, pojď sem. Tak, teďkonc musím... Ne... Kde je ten pošuk? Nebo kde je ten most, vole? Jo, tady. Už to vidím. Ale blbost, vole, vypaď. Tak, jako jediný co, nebo kde bych mohl mít nějakou šanci. Tak to je ten robot velký v tom podzemí. Tak, ale já jdu ještě... zpátky do toho Montero ještě vlastně. Montero vezmem. To je zase blbě. Jap, tak já potřebuji do lodičky. Tak, ale hovno. Tak, Montero. Je to zase tady do prdele, vole. Bude asi lepší tady přes to, vole. Tak. Ne, to není ono. Do píče, já to musím vzít tudy, vole, já to musím obejít, kurva. Sice nevím, co to bylo za úkol, ale někde tam nějaký úkol byl. A hlavně nevím, počká, do prdele, vole, kurva. Do prčic, kurva, kam jsem zase vlezl, ty vole. No takhle.
Takhle, a teď sem. Nope, na druhou stranu, že jo? Ano, na druhou stranu. Super. Tam... Jo, to je ono. Počkat. Snake egg, super. Já budu muset koukat i na tu minimapku, protože... To není ono. Já se posru! Tady to je ono. To už by mělo být ono. Tak. Aspoň do... Já se pobleju, vole. Jo, dobrý. Teď už jdu správně. Tak, OK. Montero. Pak tady zase přejít celý tenhle ten podělaný, vole. Celý tenhle ostrov. Já ale vůbec nevím, kde... Kde tady, vole, mám hledat toho pošuka. Moment, co to bylo tady? Tak, počkat, počkat, počkat. Takže tady a Nameless, ne. Ne. Tady někde, ne. Tak tady, no to víš, jo. Tady. Get the tool from Master Kesploat. Kde to mám, kde ho mám najít, ty vole, nějaký Master Kesploat, vole. No, uvidíme, třeba. Tady to asi úplně není. Tak. Nope. Tak, to není ono. Tady to taky není. Jo, počkat, moment, Montero, není to... Není to... Není to ten, vole, posranej, je to on, vole, nebo měl by to, tak tady možná, Montor, jo, to by možná mohlo být. To by možná mohlo být ono. No tak, ale kudy se tam dostat, vole? Do prčic. To musím celý oběc, vole, do hajzlu. Do celý obejít. No, vzhledem tomu, že jsem na koni, tak oběc, ne? Tamhle nic. Tady, jo, tady, heleme se. Šup, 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 šup. Questlo. Ti do prdele, vole! Take the tool to Astrobless. Kde? Nějaký Astrobless, vole, do píči. Já se z vás pobleju, vole, kurva. Jděte do prdele, já tam, já... Ty píč... Moment, kde jsem teď konc, vole? Tady. Takže moment, já bych mohl zkusit... Do píče jsem zase zatočil blbě, vole. Samozřejmě, že jsem zase zatočil blbě, vole, do prdele, vole. Já bych mohl zkusit toho vymrdanýho... ...robota, vole, jenže toho nedám. To jsem měl jako stejný ten, že jo? Stejnej... stejný množství, takže to je úplně jedno. Takže víš, tak potom... Někdy příště. Takže, teď nevím, hele, já jdu na ten Nameless, vole, ostrov. Zkusíme tam brát, tam vzít nějaký ty, jednak splnit úkoly. Vylepšit si armádu, nebo doufám, že mi to nějakým způsobem zvedne zkušenosti a leadership. Abych si mohl nakoupit víc toho, protože v tom Nameless by měly být všechny jednotky, co mám. Nebo ne? Doufám, že jo? Tak, a kde pak máme, jo, tady máme. Do prdele, neser mě! Kde pak máme lodičku? Jo, ale kámo, co ty? Tak dík. Tak. Takže Nameless, vole. Tam by mělo být, vole, spoustu... O, spoustu ke splnění. No tak. Máme tady někde něco? Vidíme tady někde něco? Že by se tady tyčilo, točilo?
nějaký, vole, ten stromek mluvící, vole, který mi řekne hovno, vole. Tam jsem taky úplně nechtěl. Jo, tady je úplný hovno, děkuju. Tady ty stromy mluví sice, ale jako neřeknou mi ani piču, vole. Nebo možná, že neposlouchám tak, jak bych měl. Nevím, třeba jsem. Co ty, kámo? Blablabla, blablabla. Vím. Buttmaster? Já tě budu muset sejmout? Ty kreténe! Já se s tebe pobleju, vole. Ty jsi takovej kokot, vole, že ti není... Já tě zabiju. Já tě zabiju! Sejmím jednoho holčišníka. A sejmem tohohle toho. Takže sem. Dobře. Ty kreténe vyjebany. Ty píčo, on má tohohle toho, já se vůbec nevšim. Ty čuráku, jdi do prdele, vole. Já se s tebe poseru, vole. Jedna. Tady toho mamrda musím sejmout do píči, toho se si vůbec nevšim, ty vole. Ty seš takovej kokot, vole. Ale to zvládnou tyhle, ty vole, já musím dopředu. Jasně, píčo, vole, proč ne, kundo? Ty jsi dement. Tak, co to... Jak to, že nejde? Ty píčo, jedna vyjebaná, vole, nesrně, vole, píču si. Jdi do hajzlu. Tak, jdi do hajzlu, blbečku. Díky. Tak, aha, vole, nezájem. Ti do prde. Tak, ty zmrde, vole, skurve. Ty jsi takovej píčus. 6 až 7. 2. Hele, vezmem tohodle. A zkusíme, hele, zkusíme. Jo, to je ten dráček. Jasně, vole, do píči. Sorry, zmrde. Jak to, že nemůžu tady, ty vole? Tak pojď na tohle, no. Tak, paráda. 120, ty vole. Ten na píču. Jak to, že nemůžu? Tak seš kokot. No nic, jdem dobře. Počkat, počkat, počkat. Jo, tady můžu sejmout. Aha, no tak super. Jo, tady. Tak. Sem. Ale druhý půjde sem. A sejmi ho. Prčic. To je v cajku. Tak. 161. Hele, vezmem to takhle. Ať ti nestřílí. Jdi do prdele, ty čuráku zasranej! Já se s tebe poseru, vole. Ty seš taková kunda. Tak. Může, nemůže. Do prdele, vole. Cípni, blbečku, vole. Já ti dám, ty píčo, vole. Tady, vole, vyvolávat tady ty kundy. Sejmi. Dobře. A skončil s blbečku. Skončil s blbečku, vole. Ty jsi mi pošleš, ty vole, pro nějaký úkol, ty píčo vyjebaná, vole, a pak mi to takhle roztáš.
Děkuji, pane učitel. Cože? Já mu ještě musím poděkovat za to, že mě sejmul. To je kokot. Tak, takhle. Jdi do hajzlu. Takhle, OK. Tady ty bych potřeboval. Kostěmýho draka. Jasný, tady to. Tyhle, tohle to. No, moment, tak jsme na 1800, tyhle. OK. Kolik jich mám tady? Quest, co zas, vole? Jo, super, vole. Tak, moment, na to se podívám potom. Teďkon zřeším, ty vole, jestli 124, to znamená třetinu. Možná, hele, zkusíme to takhle. Já se podívám, počkat, ne, já jsem chtěl podívat na questy. Moment, já to uložím. Save. Jo, proč ne, vole. Tak, game, tady se prostě nedostanu, nevím proč, vole, ale to nevadí. Tak, další, heleme se, tady nějaký mlínek. Tak, island, bla. Ty vám nepotřebuji, já potřebuji kostry, vole, do prdele, vole. Bla. Díky. Tak, quest complete. Co máš na prodej? Prčejc, vole. Další quest complete, takže message. Tak, tady to jsem řekl, tam jsou jenom ty, to nic. No, tady toho. Tohle nic. Tohle. No. Take the tool. Masterbless, nevím, kde ho mám sebrat, vole. Tady. Tady. Recover the treasure of the famous pirate captain. Of recover. Takže já musím zase Scarlet Wind, někde nějaký tenhle ten ostrov, vole. A tady. Assemble all of the pieces of the statue. A kde to mám do píči sehnat, vole? Jste se úplně po... Kostry potřebuju do prdele, vole. Potřebuju sehnat někde kostry. Počkat. Ne. Tyhle ty byly hodně dobrý. A hlavně počkat tady. Pořád plno, vole. Takže já to fakt nedám. No tak. Co tady ten, ty vole? Tady nechápu. Mě to nebaví číst totiž, takže nic. Co tady? Tady jsem se vlezl někam, co vůbec nevím. Byl jsem ještě někde? Co ty, řekneš mi něco? Nic mi neřekne, vole, pičus. Tady nějakou tu. Já potřebuji ale ty. Kurva, kde mám sebrat ty? Tady jsem byl, a prošel všechno. Tady, temple, tady, krypta, Odidodon. Tady bych možná mohl. OK, tak to projdem tudy, vole, na druhou stranu. Tady jsem byl. Tady taky. Tamhle ještě máme něco, ale jak se tam dostat, ty vole? Jo, tudy. OK, tak když... Nic, ty vole. Tak dík, ty vole. To jaký bylo úplně k hovnu. Tak. Já potřebuji ty kostry, vole. Pak vlítnu na toho pošuka, vole, robotího. A snad už ho sejmu, ty vole. Já jsem tady zase blbě někde odbočil. Nebo ne? Ten strom mi nic neřekne. Myslím, že jsem odbočil blbě, vole. Kurva, já vůbec nevím, co to uhni, vole. Já vůbec nevím, co to do prdele tady nechci, vole, jdi do hajzlu. Kde jsem? Tady jsem. Ty fakt jsem se ocit zase tady, ty vole.
Jo, tudy snad. A teďko semhle. Ne, na druhou stranu. I když... Máš kostry, vole? Nemáš, tak jdi do prdele. Počkat, co to tam, vole? Tady jsem taky byl, vole. Tady je taky hovno. To říkám. Tak, já ty kostry možná rozpustím, vole, nebo rozpráším. A řeknu, jděte do prdele. Ty kreténe! To je kokot, on mi nic nedá, vole, pičus. On mi nic neprodá ani. Dement. Takže, tady dolů. Poslední... Tamhle má... Počkat, tady jsem byl. Tak dík, blbečku. Taky dal úplný dobrý, no. Tak to je super, ty vole. Takže zase nějaký quest, vole, jenom update. Ne, hotovej. Stat, ty vole, vůbec nevím, kde to mám sebrat, vole. Treasure. Recover the treasure of the famous pirate captain of the... Sakrat, tak ty vole, že by tady někde bylo něco, vole. Moment, tady hero. Takže quest, ne. Počkat. Moment, 4 intelekt, 15 leadership pro nemrtvý. Akorát, že mě to vezme, ty vole, útok, rage. 20% k tahu, vole. OK, kde pak máme tady official document, info. Kde mám ten quest? Jo, tady. This part, nameless. No. The strange, bla bla bla. Ty vole, já vůbec nevím, kam mám... Počkat, co máme tady? Car from few skeleton servants. A to mám, ne? Skeleton... Jo, archers. Kurva, já potřebuji ty archers, vole. Kde je seberu, vole? Tady. No nic, zkusíme sem vlítnout. A jestli... No tak, vy... Tak, hele kámo, máš něco na prodej, ty blbečku, nesrně. Dík, vole. Kurva. Máš něco na prodej? Ty vole. Já je fakt asi rozpráším, ty ve někam. OK, hele, zkusíme to. Počkat, zkusíme to teda uložit, safe. Takhle, OK. Mám to uložený, tak počkej, blbost, vypadni. Hele, běžte pryč, sorry. Mějte se krásně. Tak, a já si vezmu... 97. 11, já bych vzal tyhle ty. OK. A já pak tady jsem si neudělal místo. No, nevadí. Tak, kde je ten rehab, pičus? Já se musím dostat nějak tamhle, tudy, ty vole. Nevím jak. Jo, tady asi... Ne, to není ono, do prdele, vole. Tudy taky ne, vole. Co je tady? Kam jdu sem, ty vole? No, jdi do píči, děkuju. Padni. Tak, tady nic. Tady teda nahoru, tady přes mostík. Jo, to bude vole. Počkat, co je tady, ty vole, za píčovinu? Tam jsem se nějak nedostal, vole. Tak nic, vole, seru na tebe, blbečku. Uhni. Tak. Pokud to nevíde, tak jsem píči, to je jedna věc, ale... Druhá věc, pokud to nevíde, tak vlastně to načtu. Počkej, pojď sem, blbečku. Jdi do prdele, díky. Tak. Ten kretén, ty veme stejně sejme, vole, píčus. Takže jako tady to nemá vůbec smysl, vole.
Hele, ty debile, vole. No nic, nic se kreténe, jdu tě sejmout, nakopat ti prdel a roztrhat ti... Ty debilní hovno, vole. To je ono, vole. 500. Takže 1000, vole. Skvělý, vole. Ty kreténe. Hej, ty seš čurák normálně. Já jsem blbec, vole. No, nevadí. Tak půjdem takhle na něj, no. Ty jsi dement. Dva tisíce. Skvělý. Takže hele, dal jsem mu 1500. Teďko v tuhle chvíli má 1000, nebo 2064. A co z toho vyplývá? Že jsem mu ubral úplný hovno. Další 4000. Ale já jdu na tohle, vole, já se s tím nějak jako nedovedu. Tohle nemá smysl, kámo. Tohle nemá smysl, vole, já mu uberu 300, ty píčo. Ne, blbec. Žádný takový, vole, píčo si. To je kokotina, vole. Ale já něco zkusím. Tak seš kokot, ale to nevadí. Hej, počkej, on mi sejmul dráčka, vole, píčus. On mi sejmul kosti dráčka, vole. No to je kokot. To je kokot. Tak, moment. Vylez. Takhle. 1200. To je úplně vohovně. Ty tam přidá další pičuse, vole, kokot. No, to říkám, ty vole, tady dá miliardu, vole. Dement, vole. Tak to nedám ani hovno, ty vole. Pěkně. To stejně úplně hovnu, vole. Jsem mu dal, ty vole, takové poškození, respektive taky v tisícovkách, ty vole. A vole, mám tam úplný hovno, vole. Moment. Tak, počkat, tak tomu pomůžem trošku. To už sejmeš. Vezmeme třeba tohle, vole. A teď by si děláš prdel, vole. Tohle nepůjde. Tohle nepůjde, vole.
si tam vlezou nějaký jiný. Tak na to prcám. Takže takhle. Hele, zkusíme, nebo takhle, jediný, co můžu zkusit. Jediný, co můžu zkusit, hele, tyhle ty prostě půjdou do prdele, vole. Sorry, sloužili jste mi dobře. Tak, OK. Tak, teď konc. Já mám tu vymrdanou lodičku, vole. Jo, tamhle, dobrý. Pardon. Tak, teď konc. Montero. Je tam nebo není? Je tam. Já si myslím, že jo. Takže sem. Ale vezmem to. Moment, ale blbost, tohle jsem chtěl. Quest. Tady tohle zase vůbec nevím, vole, kde mám zase vzít nějakýho, vole, píču. Možná ten Elon, vole, já nevím, ale tam budu potom. Teďkon chci zkusit, jdi do prdele, traitore, vole, tady to. Montero, OK. Takže, hele, zkusím ještě jednu věc, respektive takhle. Uložím si to, respektive teďko proběhnu. Ještě rychle do Montera s touhle armádou a uvidíme, jestli co to je. Jo, tam musím zase, já na to sedu, vole, mi určitě pomůže, ty vole, do píči. Takže hele, zkusíme, nebo respektive poslední, co zkusím v téhle epizodě, protože já si myslím, že dál to nemá smysl. Sejmou toho robota. Pokud to půjde dobře časově, tak bych zkusil ještě jednu věc. A nebo si to nechat na příští epizodu. I když ty vole, jako příští epizodu, ty vole, vůbec nevím, co budu dělat, vole, pokud to jako nevíde. Teďkonc mám nějaký úkoly, který, vole, zase tady budu hledat jako kot. Nějaký, vole, do píče, ty vole, mrtko, vole, jeď dolů. Kde budu hledat nějaký píčoviny. Respektive tady nějaký, vole, už vůbec nevím, kde jsem nabral ten úkol. Do píče, jeď do hajzlu. Už vůbec nevím, kde jsem nabral ten úkol, takže ty vole, někde najít někoho, ty vole, to je peklo, vole. No, ale takže uvidíme, hele, uložit, save. Tyva, to možná nedohraju, ty píčo, začíná to být fakt jako hodně, počkat tady. Takže moment, jedna, ale všechny možnosti, všechny kouzla jdou do něj. Takže druhá, takhle, tady máš blbečku, 500. 2000, pěkný. Tak, takhle. Další tři. Ty kráso! OK, jasný. Tak, tohle jsem chtěl. Takže tady 3000. Dobrý. Teď jsem v pytli, vole. Tak. Moment, takže takhle, uvidíme, kolik toho vezme, píčus dost vzal, ty vole, takže takhle, a do prdele, vole, 1700, OK. Dobrá. Jsem v hajzlu. Tak, takhle. Počkat. Takže, takhle. A takhle. Ty vole, on má pořád stejnou tu, vole. To je vymrdané do píči. No, nevadí, tak to, já jsem píčus, no nevadí. Kolik jsem mu vzal? Píči, nevím. No, nevadí, jdem takhle. A takhle.
Tak, takhle. A hlavně musím tyhle rychle, než se, i když no, se budu, no, jako teďka to asi úplně nehrozí. Nebo respektive teď mi to je jedno, protože má ještě svůj plný život, že jo. Tak, takhle. Takhle. Ty vole, ty vole, ty vole. Takhle. Tak. Tak. Pojď, vole. Tak, jedna, super. 1000. Mohl tady ten konečně, vole. Tak. 2000. Moment, vylez. Teď bys mohl dát tohleto, to si píš. A teď bych ho už kurva mohl sejmout, vole, do prdele. Co je tohleto? Pas. Cože? Zombie offer remaining action. If the troop has already moved, receive second turn. OK. Super, tady máš blbečku. Tak. No. Tyva, že bych jako fakt aspoň takhle ke konci ty vole to dokázal. Respektive aspoň něco dokázal v této epizodě. Taky ty vole za chvilku umře, ty vole do píči. Ty vole, to že hul kurva nic sem beru, vole. Ty zmrde. Ale nemůžu, vole. No nic. Tak. Ty vole, kurva. Proč jsem tady nepoužíval kouzla? No. 7. Tyve 700. Do píči. Kurva. Já ho fakt nedám, ty vole. Počkat. Nemůžu. Ale když půjdu sem. Na hovno. Ty vole, ho fakt nedám ani ty vole takhle, jo. I když tyhle ten by mohl, tyhle ten by mohl hodně pomoct, vole. Jestli teda teď tam nepadne. Je to v píči. Tak sejmi ho. Je tam šťastnou ty píčusy. Ty zmrde skurvená. Ty jeden zmrde skurvená. Jak to, že nemám druhou do prdele, vole. Jo. Yes. Ty píčo, takový zkušenosti. Ty vole. A mi to úplně hovnu. Just as you leave the mine, the entrance collapsed behind you. Jasný, chápu. Quest complete. Ty kráso. OK. Jak jsme na to? No. Tak, já tady teďko už respektive nic dělat nebudu. Respektive nebudu dělat to, co si myslím, nebo to, co bych měl. Počkat, tady mám... Tyhle se mi taky nechce úplně propouštět, vole. Když tady ty v pohodě, tady ty... Tak, tady ty si nechám. Tyhle ty asi propustím. Uvidíme. Respektive... Počkat. 17, tady jsem měl 559, tady mám těch, to mi moc nepomohlo, vole. Respektive já jsem nezískal nic, vole. No nic, počká, tady. Tak jdi do prdele, pičusy. Tak, počká, tady asi nemá smysl. Tak. Ne.
chci zkusit něco... Počkat. Tady tudy musím vypadnout. Já chci zkusit něco jiného. To, co jsem chtěl, to do píči, vole, vylez tady do té podstrany, vole, kostky, vole, výtahový, srmě. Tak. Moment, kdyby náhodou, tak to dám takhle, kdyby náhodou na mě něco zautočilo někde, nevím, já si myslím, že jsem toho nebo sejmul skoro všechno, takže nevím, jestli něco ještě najdu, ale, takže počkat, tady to jsem řekl, že ne, tady to je píči, tady to, vole, nevím, kde mám nějaký, vole, find the fallen star, Elon, vole, nevím, jestli, počkat, tady to, no, tak to jde do prdele, treasure, Scarlet Wind, nevím, kde bych tam měl co hledat, a tady, vole, jsem byl all of the pieces. Jak mám někde, vole, sehnat nějaký, vole, pieces, píčo? No nic, prcat. Takže, jdeme do prdele. Já zkusím teda tam ještě ten Scarlet Wind. Že to by mělo, mohlo být... Moment. Počkat. Tady je taky Scarlet... Ne, tady je Rusty. No, to je jedno. Ale máme teda... On chce 3, takže 1, 2, 3, to by mělo být v cajku. On chce Robbers, Bowmen a Pirates. OK. To teda znamená, do píči, to teda znamená, že zkusíme ten Scarlet Wind navštívit. Tam by měl někde být ten poklad, nevím. A... příští epizodu zkusím teda něco, co jsem chtěl zkusit už před, nebo co jsem chtěl zkusit ještě, nebo co jsem chtěl zkusit, ale naštěstí, nebo nevím, jestli naštěstí, ale tady jsem zase zamotal, vole, někam do prdele. Ne, dobře. Jo, dobře, jdu. Tak, co jsem chtěl zkusit, i když ten pokus je takovej, že nemusí vyjít úplně, a pokud nevyjde, tak v podstatě nevím, o čem bude celá příští epizoda. No, v každém případě, kam jsem měl? Tady jsem měl zajet, tady něco najít. A počkat, já to teda... Tady ještě zkusím doprčit, ale tak vylez... To... No tak, píči. No tak ale ty vole, kurva! Děkuju. Tady teda nic, ne, počkat, jo, tady ten, počkat, co, takže Pirates, 50, okidoki, díky, tak, abych, počkej, co seš ty, to tady, ha, see you. Aha, tak to mi moc nepomohlo. No nic, asi se na to vys... Počkat, Pirates, tak... Robbers... To nejsou Robbers, vole, ani nic jiného. Ale tady by měl někde být nějaký ten poklad, vole, vyjebanej, ne? Nebo ne? Počkat, tady jsem něco... Hej, ale děláš si sra... Tady nikde nic není. Jo, počkat, tady by mohly být, vole, tak. Už máš jenom ty. Ty do háje s pavoučkama, vole, kurva. No nic, já se na to teda asi vyseru tady teďko v tuhle chvíli. Uložíme to. Tady nevím, jestli něco najdu. Pokud bych něco našel, tak určitě... Jo, počkat, ty vole, když ale to najdu. Do prdala, ty pi... Tady je hovno. Jak říkám, pokud něco... Tady. Aha. Co? Games... Cože? Co jsem udělal, ty vole? Co? Já se poseru, vole, já jsem...
Počkej, co je tady to? Sea Dogs. Takže já mám druhou loď, vole. Nebo ne? Jo, jasně, vole. Jsem píča, vole. No tak vylez ty pí... Kde to mám uložený naposled, vole? Jo, tady potom, vole. No nic. Počkej, tady... Tyva, to nemůžu, do prdele, vole, kurva. No, tak jsem utratil, vole, za druhou loď. Já to prcám, vole. Tak. Moment, vole, hero, ne, quest a tady robbers, bowsmen a pirates. Tady nemám ani jedny, že ne? Tohleto, ne, sea dogs, super. No nic, prcám na to a jak jsem řekl, uvidíme se v příští epizodě, kde teda vyzkoušíme něco a popřemýšlím, jak dál, protože ty dva poslední souboje o ty kameny, to bude peklo. No, uvidíme. Moment, ještě něco jsem chtěl zkusit, nebo se podívat, tady máme pár run, co bych mohl, uvidíme, jestli mi něco z toho pomůže. Díky moc za všechno, mějte se a u příští epizody servus. A nezapomeň, jsi můj nejlepší fanoušek.